dnešním díle se podíváme do třetího patra primátorské rezidence. V ní se nachází byt primátora, jeho pracovna a 4 apartmá pro hosty. Přestože původním účelům již tyto místnosti neslouží, apartmány jsou stále využívány pro ubytování zejména zahraničních návštěv. Ve zbylém čase prostory slouží pouze pro reprezentativní účely. I tentokrát nás prostory primátorské rezidence provede můj kolega a vedoucí oddělení protokolu a zahraničních vztahů Martin Churavý. Martine, jaké akce se v tomto patře konají? V prostorách primátorského bytu se zpravidla konají akce komornějšího charakteru, například úvodní zdvořilostní schůzky s novými velvyslanci. Ty se odehrávají přímo zde a podle protokolárních pravidel je potřeba, aby se jednotlivé delegace, pokud jdou jedna za druhou, navzájem nepotkaly. Třeba hypoteticky, pokud by probíhala úvodní zdvořilostní schůzka s velvyslancem Jižní Koreje, bylo by vhodné, aby se nepotkal s velvyslancem Severní Koreje, která by následovala hned poté. Sloužily byt a pracovna někdy k jejich původním účelům? Ano, první primátor za první republiky, doktor Karel Baxa, skutečně bydlel v těchto prostorách spolu se svým početným příbuzenstvem a služebnictvem. Ovšem všichni ostatní primátoři po něm už z čistě praktických důvodů od této praktiky upustili a využívali zdejší reprezentační prostory čistě ke společenským a protokolárním událostem. Určitou výjimku z této tradice tvoří protektorátní náměstek Josef Fitzner, který byl do Prahy dosazen z nacistického Berlína a který po válce byl veřejně popraven jakožto válečný zločinec. A podle některých vyprávění jeho duch stále ještě po nocích bloudí zdejšími chodbami. Je vybavení tohoto patra původní? Z větší části doopravdy ano, ačkoliv muselo projít poměrně zásadní rekonstrukcí v polovině 90. let, protože během minulého režimu se komunistická reprezentace chovala ke zdejším interiérům extrémně necitlivě. Naštěstí ale se dochovaly rukoupsané zápisky vůbec prvního majordoma, na základě kterých bylo možné veškeré interiéry navrátit do té prapůvodní podoby. Majordomus je ten, který se o tuto budovu stará. Kolik jich bylo? To je zajímavé, protože za víc než 90 let, po kterých se zde vystřídala celá řada pražských primátorů, tato rezidence měla pouhé 3 majordomy. Navštěvovali primátoři tyto prostory alespoň ve svém volném čase? Oni toho volného času nemají zrovna moc, ale pakliže nějaký mají, občas se sem uchylují a například primátor Bém nebo primátor Hudeček využívali zdejšího piana k tomu, aby si trošku pozvedli náladu. Když byt svým původním účelům neslouží, tak jaké návštěvy se v apartmánech stále ubytovávají? Jde zpravidla o velmi významné hosty pana primátora, jakožto třeba starosty některých našich zahraničních partnerských měst, významné umělce, architekty, kteří mají k této budově nějaký citový vztah. Jednou jsme zde dokonce měli návštěvu srílanského ministra obrany, na jehož hlavu teroristé z tamilských tigrů vypsali vysokou odměnu a bylo proto nezbytně nutné, aby jeho návštěvu doprovázely nejpřísnější bezpečnostní opatření. Tak u tohoto klavíru trávili někteří primátoři svůj volný čas. No a od nás je to z tohoto dílu už skutečně vše. Naschledanou.